Mám jenom práci. Sezení v křesle a hrabání se v životech druhých. Já vím, že ti zomrel pacient, je to strašné. Marku, já osobně mám za sebou několik kauz, kdy klient čelil podezření ze spáchání trestného činu účasti na sebevraždě. Účasti na sebevraždě? Já vím, že ti záleží na tvojich pacientoch, ale kým budeš žít v strachu a v zlosti, nepomůžeš jim. Teď jsem zvyklá o sobě mluvit, asi se mě budete muset ptát. Na co chcete, abych se vás ptal? Je mi 42. Možná už nikdy nebudu moc mít děti, ale to je jedno. Rozvod je pro děti vždycky těžký. Kdo se rozvání? A přece maminka se. To není pravda. Táta jenom nebydlí doma. Chci vám to říct, ale můžu vám to napsat. Cokoliv si tady řekneme, je přísně důvěrný, rozumíme si? To patří k pravidlům terapie. I ten fakt, že jsem sem vůbec přišel, je přísně důvěrný. Tak dokážeš některé věci vo svém životě přijat. Uľaví se ti. Myslíš, že bych mohl zase k tobě chodit na terapie? Víš, co jsem si uvědomila? Že ve stejné době, kdy jsi mě poradil jít na potrat, čekala tvoje žena první dítě. Takže už spolu nebudete žít? Ne. A co já? Jak mi můžete radit, co mám dělat, když mě vůbec neznáte? Vyhl. Já potřebuju okamžitou pomoc. Nemůžu tady měsíc sedět a mudrovat o tom, co je dobrý a co je špatný. Víš, kolik terapeutů dojelo na to, že spalo se svojí pacientkou? Všechno jsem pokazil. Nikomu nedokážu pomoct. Nie jsme ošetrovatelia. Jsme terapeuti. Jsme především lidi.